Dobrý den. Ve dnech 15. a 16. ledna se uskutečnily zápisy do prvních tříd kuřimských škol. Je dobrým zvykem budoucím prvňáčkům připravit přijetí do školy pěkným zážitkem. My jsme navštívili s kamerou zápis základní školy Tyršova 1255, který se však již tradičně uskutečňuje v budově Masarykově základní škole na Komenského ulici, která spadá pod základní školu na Tyršově ulici a kam děti po prázdninách nastoupí. Opět, a tedy i tradičně, se na tento den připravuje i škola, takže nás přivítali nástěnky na chodbách a pěkně vyzdobené třídy. Pro nás podstatně dříve narozené se tak bez děky vloudí i vzpomínky na naše dětství a zápis do prvních tříd. Pro autora tohoto komentáře se však mnohé za více jak půl století změnilo k lepšímu, pěknějšímu a pozitivně přijatelnějšímu, než tomu bylo v 50. letech minulého století. Tehdy byly ve třídách pouze předlohy a zápis probíhal pouze stroze, jaksi administrativně, což byl ovšem důsledek doby, kdy téměř všechno patřilo všem, mimo několika vyvolených. Letos sice v Kuřimi došlo také k vymezení spádových obvodů, ale ne direktivně, nýbrž jen doporučeně. Zdejší třídy byly vyzdobeny i pěknými pracemi současných žáků tříd, v jejichž prostorách jsou prováděny zápisy jejich nástupců. Zaznamenali jsme většinou, že přicházející děti měly značné znalosti a dokázali se orientovat nejen v materiálech, ale i barvách a podobně. Určitě ji znáš, víš, jak se jmenuje ta pohádka? Ořep je výborně. A víš, o čem to je ta pohádka? Řekneme si to spolu. Tak, dědek zasadil. A ona hrozně moc. Rostla, až byla úplně velká. A teď dědek ji chtěl. No, a ono mu to vůbec nešlo. Koho si zavolal na pomoc? Bábu, Míšku, Mejška, kočku, Míšku. Míšku. A vytáhli tu řepu nakonec? Ano. Vytáhli, výborně. Tak já si tě budu ptát. Řekni mi, kdo stojí za vnučkou. Kdo je tam za vnučkou? A kdo je před babkou? Dědeček. Dědeček. A kdo je za kočičkou? Míška. Míšička. A kdo je před kočičkou? Pejsek. Pejsek, víš, krásně. Tak a teď mi řekni, co je tady na tom obrázku žlutého. Řepa. Vlasy, výborně. A ještě třeba sluníčko. A je tady něco modrého. Tak, co je tady modrého na obrázku? Nebe. A ještě něco modrého najdeme. Ptáček. Výborně. A poznáš tady tu zvláštní barvičku? Fialová. Ta je fialová, no, když se šikovná. Takže kapr, ryba, žába, žížala, řepa, dveře, cibule, čáp, klíč, krásně, šikovka. Tak, já tady mám takové písmenka. Myslíš si, že bys nějaké písmenko poznala? Zkusíme, já jsem tady vybrala nějaké takové. Tak, když tak mi na ně ukaž prstíkem a řekni, jak se to písmenko jmenuje. Tak. O, výborně, tak si ho dáme na bok. M, P, S, E. Ty poznáš všechny, že jo? A, no ty jsi šikulka. I. A to poslední? Nezná. To neznáš, to je písmenko L, ale teda krásně jste je tady vyjmenovala. Tak, zpátky. Tak. A já teďka zkusím tady ještě něco. Tak, podívej se, tady mám čísla. Zase vyzkoušíme čísla, jestli umíš. Tak, podívej se. Tak je tady trošku zamíchám, abys to měla trošku složitější. Tak. Myslíš si, že bys mě tyto čísla uměla seřadit od toho nejmenšího po to největší? Tak to zkus. Tak, první bude. Jedna. Víš co, já si toho bambuse chvilku půjčím, jo? Nevadí? Tak, já ti ho budu tady hlídat. Dva. Tři.
4, 5. Tak a teď se podívej, já tady mám ještě čísla do 10. Myslíš, že bys to zvládla až do 10? No já to na tobě vidím, že ty to zvládneš. Tak mi ještě přidej ty čísla. Takže za 5 bude 6. 7. Výborně. 8. 9. Ano. 10. 10. Tak a teď řekneme celou tu řadu, jo? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. No úžasné. Tak a ještě já tě trošku vyzkouším. Řekni mi, které číslo má fialovou barvu? Trojka. Trojka. Které číslo má béžovou barvu? Výborně. Světle modrou barvu. Červené číslo je? Jednička. A růžové? Která je růžová? Desítka. Úžasný. Tak vám Bustí fakt přinesl. Řediteli školy Stanislavu Plchotovi jsme v souvislosti se zápisem položili několik otázek. Tak jak skončil zápis? No, zápis skončil podle očekávání. Zhruba ty děti, které jsme čekali, že přijdou, tak přišli a v podstatě to vyšlo půl na půl s druhou kuřimskou školou. To znamená přibližně jaký počet jich nastoupí? Zapsaných je 109, ale nastoupí 80, protože je spousta odkladů. A to znamená kolik tříd nových? 2 na 40. Tentokrát to budou 3 třídy a budou trošku plnější, ale pořád si myslím, že je to ještě únosné. A máte je tedy kam dát? Máme. Počítali jsme i s výhledem dopředu na další léta, takže určitě budou na Komenského. A byl jste u zápisu, jaký máte dojem z toho? Tak jak jsem se díval, tak ty děti byly docela šikovné, ty, co nežádají odklad, a myslím si, že to budou šikovné třídy, že se bude dobře učit. Takže říkal jste, že abyste uvolnil jednu třídu? Tak... Abych uvolnil třídu pro družinu, která v zoufalých podmínkách pracuje, tak budoucí druhé třídy ze 4 uděláme jenom 3 třídy. Takže prváci budou 3 třídy, druháci by měli být 4 třídy, ale budou taky 3. A tím pádem se mě naučím na uvolnění pro tu družinu. Tam je 7 tříd, které teď máme jako pro výuku. A ta škola, ta mateřská škola plus do toho? Nebo? Mateřská škola zůstává pořád na svých prostorách. Protože vlastně se nesnížil počet dětí. Jak vycházíte s tou mateřskou školou? Vycházíme si myslím velice dobře, že jako si tam nepřekážíme, když to řeknu takto. S tím, že samozřejmě upravený režim, kdy oni chodí na jídlo, kdy my, tak aby se tam vystřídali všechny ty děti v té jídelně, ta je kapacitně trošku slabší. Takže těšíme se, že časem se ty prostory uvolní. Jo, ale ještě to zvládáme teďka. A ty dětky, které tam chodí do mateřské školy, mají našlápnuty, že tam budou chodit i většinou, do první třídy? Většinou to tak je, protože ne, že si zvyknou, ale už ten znají prostě to prostředí a je to pro ně přijatelnější. A město teď udělalo nějaký obvody? No, změnila se trošku vyhláška o spádovosti. Změnily se trošku spádové ulice, ale v podstatě ty rodiče si hlásí děti tam, kam chtějí. A pokud to jde, tak ten ředitel vyhoví a přijme je, i když spádově patří třeba k jiné škole. Protože když jsme to tak porovnávali s panem ředitelem z druhé školy, tak jsme zjistili, že ty počty vyjdou na stejno. Ty, kteří spádově patří k němu a hlásí se k nám, tak jsou stejné jako ty, co spádově patří k nám. A šli zase k němu třeba. A jak spolupracujete jako školy mezi sebou? Já si myslím, že spolupracujeme dobře, že si říkáme věci důležité a na co je potřeba si dát pozor. A pokud je nějaký problém, třeba že někomu nevyhovuje ta škola a podobně, přijde rodič, domluvíme se.
není v tom problém. Pokud je to pro